nás budou za obstrukce, až to budeme čistit ve vodě, ne nějako. Já, těši. Potoce. Ona tam i teče, tohle voda. Tak je ta, jo, tak tam z boku je takový jako, že... Tam normálně tam je normálně pitná. Tak tady tu studno se nemá to zkazit, takže... Takže máme si pír pěstovat na písku, jo? Ať opak nemusíme dolovat. Máko rodiče, co mají takovou hodně na zahrádku, tak tam je pistí ta půda, tam to roste jak šíle, ale je to pleto. Proti bakterii a tak. No to je to taky doma používáno, ale to je takové konzervativní. To bych pak mám takový dobrý pocit. A takže... Voda a v tom se vaří klacky. Voda a v tom se vaří klacky. Klidně míchaj, dělej. Akce. To je lepší. Akce. Já jsem myslel, že to fotíš právě. Ne, já to. Nežádující. Výborný. To musím říct, mám u to vyjavit. To je lopuch? No, to je lopuch, no. A to se dá osmažit? No jo, my jsme to minule dělali, to se jmenuje osmaží na voleji prostě. A... Tak jenom je doporučení, že jako je v pořádku. On je nedělávný, on to dělá jako všechno, prostě má to svůj úroveň. No to je macek. Tady. Parádní. No on je zas utek. Ale on se naskytne.